já vás zdravím, tak já jsem znova tady v tom olympijském parku na Letni. Je tady plno lidí, já jsem na takový velký konstrukci, všichni se tu hejbou rukama, nohama, zmatek, prostě těžký přichod, nikdo neví, co má dělat. Je tady televize, prostě paráda, já už jsem se dostal uvnitř, je to jako super, venku, jak lidi nevědí, co s těma vstupenkatama, tak je to tam fakt jako psycho. Mně se to tady líbí, já vám ještě natočím nějaký ten vstup, jak to tady vypadá, jo? A pro ty z vás, kteří tady nemůžete být, tak dobře vám tak a... Já... Čus.